Čau, já jsem Terka a vítejte u tohohle videa. Řekla jsem si, že dneska dám dohromady pár make-upů, který mi nesedí. Čili nesedí, sedí, protože si myslím, že to je téma, který je nevyčerpatelný. Co si budem tak najít perfektní make-up, to je strašný voser, ale hrozný, protože vlastně máme na trhu strašně moc make-upů. Plno textur, krytí, finishů, složení a teď na takovou makovou, takovou makovou. A teď jako čert, aby se v tom vyznal. A aby našel vlastně ten správný make-up, který mu bude sedět, že jo. No a já sama právě s mastnější pletí jsem s tím vždycky strašně bojovala, abych našla ten make-up, který mi bude sedět a který bude splňovat ty moje požadavky. A trvalo to nějakou dobu, je to hrozný, jo, a každý den, i když jsem teda jako točila video o tom, o mých oblíbených make-upech, což je tak rok a půl, a tak nějak jako mám pocit, že o tom docela často, dobře, teďko v poslední době ne, protože spíš tady máme hodnocení líčení, spíš takový kecání, jo, protože jsem si myslela, nebo a stále si myslím, že těch jako tutoriálů je u mě celkem dost, takový ty jako základní. Tak jsem si říká, že jako více asi ode mě dozvědět nemůžete, nebo třeba jako když bych něco takového natočila, jak si řeknete, ježišmere, to už vím. I když zase je fakt, že v tom videu, jak na make-up, tak tam to úplně jako není, nebo jako je to tam v názvu, ale zase ne každý čte ty dlouhý názvy videí a že tam vidíte prostě první tři slova, tak jsem si říkala, že vlastně ty svoje, a ještě jsem vlastně točila taky ty moje oblíbený produkty, ale to je asi na 3 hodiny a tam je všechno možný. Ale řekla jsem si teda, že dám teďko dohromady make-upy, který mi sedly, proč mi sedly, a i make-upy, který mi nesedly. A třeba vám to maličko pomůže, jako já vím, že furt je to takový jako, že stejně vám to nemusí sednout, ale zase vám to třeba může pomoct odpíchnout a třeba vám tohleto video i pomůže. Jo, neříkám, že to může pomoct všem, to vám říkám rovnou na začátku, protože fakt každý máme jinou pleť, každý používáme jiný produkty, což je taky právě věc, kvůli který vám nemusí make-up i dobře držet, že třeba sám o sobě ten make-up je super, ale vy použijete, já nevím, nějakou bázi nebo nějaký krém nebo ty produkty špatně nějak zapracujete do té pleti a teď ten make-up tam rázem špatně drží a řeknete si, no to je na hovno make-up, tak to prostě vyhodím do koše, protože to byly prostě vyhozený peníze. A přitom tam stačí jedna maličká věc, že jo, aby to bylo perfektní, takže na to opravdu dbejte, než třeba vyhodíte nějaký make-up, fakt zkuste různý varianty. Ještě k těm make-upům asi sem dám i korektory, pudry a tvářenky. Jo, takový to víš co, ale pleť. Prostě jo. Objeví se tady make-upy dražších značek, objeví se tady make-upy levnějších značek, objeví se i make-upy i z drogerky. Těch tady mám ale málo, to se přiznám. Ale vím, že mi často píšete, jaký make-up z drogery bych doporučila. Mám tady teda jenom jeden, který bych rozhodně za sebe doporučila a doporučuju. Ale mám tady právě i značky, které sice jako v drogerce nenajdete, ale cenově je to na stejný úrovni jako třeba Maybelline, až L'Oréal, což jsou drogerkovský značky, takže tak. Asi začneme tou drogerkou, že jo? To si myslím, že na to čekáte nejvíc. Jako první make-up, který vám rozhodně můžu doporučit, který mám strašně ráda a strašně, strašně mě mrzí a úplně za to Maybelline nenávidím, že tady nemá víc odstínů, nebo spíš, že tady má odstíny do růžova. A je to make-up Superstay od Maybelline, což je skvělej, skvělej make-up, stojí do 300 korun, myslím, 269 plus minus, tak nějak, jo, kolem 250 se to točí určitě. Jo, přesnou cenu nám neřeknu, ale já ho miluji, je úžasný, perfektní krytí, perfektní výdrž, matný finish, což je právě matný bacha, to je na smíšenou až mastnou pleť, takže vy, co máte vysušenou pleť, tak se mu vyhýbejte obloukem, protože by vás mohlo vysušit, pokud byste třeba pleť, jako takhle, ono se to dá, jo, a tu suší pleť, jo, dá se to. Ale museli byste si dát záležet s tou přípravou pleti, jo, nepodcenit to, hodně hydratační krémy, sér a takhle. A pak si myslím, že byste to mohli použít, protože já jsem takhle používala jeden hydratační make-up, vyložený na suchou pleť, a já suchou pleť nemám, ale vykompenzovala jsem to vlastně tou přípravou pleti a vypadalo to dobře. Ale musela jsem si dát teda hodně, hodně záležet, abych tam našla tu rovnováhu, jo. Jenom mě mrzí, že prostě v té drogerce najdete jenom do růžova, buď to neutrální, anebo do růžova odstíny, což nechápu. Apeluju na toho, kdo sem odbědává ty odstíny, rozšiřte to, hlavně o ty žlutý, protože si myslím, že to je velká škoda.
Jako jo, třeba ty ženský to kupujou, ale protože třeba nemají ani na výběr. Další make-up, který je za mě super a je též z drogerky, je Fit Me opět Maybelline. Prostě Maybelline je moje nejoblíbenější drogerkovská značka, což jste mohli vidět taky v nedávno, možná na jaře jsem to točila video, líčím se svou oblíbenou značku z drogerie. Jo, takže tam jsem to používala, tu Maybelline značku, a to je jedna z mých nejoblíbenější. Je prostě super, jo, mám ji ráda, mám tam ráda make-upy. Báze, tam jsem upřímně snad ani neskoušela, ale co tam mám ráda, jsou pak chrtěnky, jo, těch mám plno, nosím je i na kurzy. No a teď mám tady tedy Fit Me Matte Plus Pore Less Normal to Oily Skin. Tenhle ten make-up zase naopak má ty odstíny do žluta a má tam opravdu i hodně světlonký odstíny, hodně světlý. Takže tam si myslím, že bledolky by mohly objevit svůj odstín. Tenhle make-up kryje tak spíš středně. Vy co chcete, to plný krytí, chcete fakt jako zakryt, udělat se vám pupínek, nechcete se crcat ještě s nějakým korektorem najít, ale prostě chcete tu masku, jo, nahodit na obličej. Takže ten ne, tomu se vyhýbejte, ale vy co chcete, tak jako lehce krýt, jo, jako něco zakrýt, ale zase nepotřebujete nějaký extra krytí, tak si myslím, že tenhle ten make-up bude pro vás úplně v pohodě. Jo, a nanáší se dobře jak štětcem, tak i houbičkou, jo, protože mě některé make-upy vyhovují nanášet třeba jenom houbičkou, některý třeba jenom štětcem, a u tohle se mi osvědčily obě varianty. A u tohohle teda houbičkou. Tenhle teda houbičkou. Můžete zkusit obě varianty, třeba vám sedne spíš štětcem, ale jako říkám, všechno za mě, jo, za sebe říkám, že mě to vyhovuje spíš víc tím tou houbičkou. A tím bychom drogerku uzavřeli. To už ale neznamená, že se přesuneme k drahým značkám, to zase ne, ale ne vyloženě k drogerkovským značkám, který prostě najdete prostě v DMku a tak, jo. Mám tady Bare With Me od NYX, což za sebe považuji za ten nejlepší tint, který jsem kdy vyzkoušela. Sedne jak na masnější, tak na suchou pleť. Vypadá skvěle na té pleti. Je úplně ideál pro ty z vás, co ani třeba krýt nechcete, chcete jenom jemně srovnat barvu, jo, tak jako sem tam ono to lehce něco zakryje, o tom žádná. Ale není to ani vyloženě střední krytí, jo, je to pecka, tohleto je odstín beige buff, to ne, ale mám tady odstín, myslím, light, tak nějak, a to je skvělý odstín pro bledulky se žlutým podtónem, jako jsem já. Ten je fakt skvělý, ten nosím taky na kurzy, nejedná klientka si to tam moc chválila, že si to i zapsala, aby si to koupila. Jo, je to skvělý. A právě jenom, když chcete jenom tak jako něco přirozenějšího, takový ten přirozenější finish, ono to má takový lehce lesklej, že jo, takový to, když se třeba nakřijete krémem, že tak jak se ta pleť leskne, tak to je přesně on. Doporučuji samozřejmě zafixovat hlavně teda kolem očí a kolem pusy, kde se může slejvat, není to vyložení nic dlouho držícího, může se slejvat, nemusí, jo, to uvidíme, spíš na té masnější pleti by se to mohlo trošičku slejvat, ale když to dobře zafixujete, tak se ničeho vůbec bát nemusíte. Každopádně za sebe říkám top produkt. Pak tu mám můj oblíbený, velice oblíbený make-up od značky X1 Cosmetics, což je značka, kterou neseženete, myslím, nikde v obchodě, je to pouze na e-shopu. A to konkrétně Stay Unique, takhle, našli byste to jinde samozřejmě, ale já osobně vím, že to je na stayunique.cz a SK, protože s nimi spolupracuji a díky nim jsem se vlastně dostala k téhle značce, která pro mě ještě vlastně začátkem roku byla pro mě zcela neznámá. Ale když se mi dostala do ruky, tak jsem z toho byla úplně vyřízená, hlavně, co hlavně, já jsem byla vyřízená z každého z těch produktů. Mám tady ještě pudry, mám tady tvářinku, to vám za chvilku taky ukážu, korektor, úplně pecka. Jo, a ona právě tahleta značka, vlastně ta majitelka, ta, co vlastně založila tuhletu značku, dbala na to, aby sedly make-upy odstínově pro olivovější pleť, jo, čili spíš pro mě. Což já strašně chválím, protože jak říkám, já mám velice s tím problém najít ten make-up, který mi sedne, protože já jsem prostě žluťák, já jsem žlutej žluťák, jo, prostě já vypadám, že mám žlutenku, ale nemám, jo, a najít právě ten make-up, to je prostě těžký. No a tenhle ten make-up je naprosto skvělý, je bez olejů, sedne každému typu pleti, teda říkám, já to mám takhle vyzkoušený, mám to vyzkoušený i na kurzech, že si tam ty klientky ten make-up vyzkoušely, pokud jim to sedlo odstínově, protože jsem měla jedničku a trojku a teď mi konečně dorazila i dvojka. To je, hele, rukou mi prošlo plno make-upu s plno odstíny. Byla jsem kolikrát nadšená, že mi ten odstín sedne, jo, že jako super pecka, ale já jsem nečekala, že se ke mně dostane takový odstín, který vůbec jako nebude poznat, nebude vidět, jo.
Já ho dneska na sobě ten make-up nemám. Chtěla jsem ho dávat, ale bohužel já mám od včerejšího večera, mám celý obličej strašně červený, nevím, jestli je podrážděný, nevím. Takže jsem se dneska musela udělat vyšší krytí, to pak vám ukážu, který make-up to je. Každopádně já jsem tenhle ten make-up měla ve čtvrtek, když jsem měla fotit jednu holčinu s klučinou. A mimochodem je taky velká novinka, začínám fotit, jo, za chvíličku budou v prodeji i vouchery na speciální balíčky focení, jo, jo, jo. Ale o tom zase nikdy jindy. Každopádně, já jsem ho použila právě poprvý ten den, tenhle odstín, ne ten make-up, ten odstín. A byla jsem úplně unešená, každopádně to můžete teďko vidět. Tak takhle dobře mi nesedl snad žádný odstín make-upu. To je pecka. Mám tenhle ten X1 Cosmetics, to on 02 odstín. To je ale wow. Ty krásu. No tak tohle to je bombička. Co na tom make-upu vlastně konkrétně mám ráda? On na pleti není téměř poznat. On tam nádherně splyne s tou pleti, úplně ji kopíruje. Kopíruje vám jako i pory, že jo? Ano. Udělá vám druhou kůži a sedne jak na suší, tak i na masnější pleť. Já jsem z něj nadšená, je skvělej. Jediný co, tak pro koho by mohl být zklamáním, radši to rovnou říkám, je pro ty z vás, co chcete plný krytí. On plný krytí nemá. Takže bacha na to, pokud se budete kupovat a budete očekávat plný krytí, mohli byste být zklamaný, protože on má spíš střední krytí. Pro ty z vás, co právě to samý jako tenhle ten make-up, jo, akorát, že tenhle ten má za mě přirozenější ten finish, je přirozenější vzhled mnohem víc než vlastně ten první, než ten Fit Me vlastně. A on působí na pleti velmi, velmi přirozeně. Ten finish je nádherný, projasněný, že nepůsobí masně ta pleť, ale naopak právě projasně. Ty stačí třeba jenom sem tam někam dát pudr, jo, hele, jenom třeba kolem očí, kolem pusy a na čelo, tam, kde se nechcete lesknout. Jinak to můžete nechat být. Je lehonkej na pleti. Mám teda jedničku a dvojku. Jedničku a trojku. Trojku jsem používala, když jsem byla spíš opálená. Jednička je na mě fakt jako hodně světla a to jsem bledule. Takže spíš fakt jako pro ty největší bledulky, ale pro ty zase, co jste světlí, ale zase nejste úplný stěny a máte dožlupta potom, tak si myslím, že ta dvojka vám úplně nejvíc sedne. Vzhledem k tomu, že spolupracuju se Stay Unique, tak samozřejmě na ně platí i slevový kód Terry, ale ten platí na českém e-shopu, takže pokud se na mě koukají nějaké Slovenky, tak je mi líto. Ale dále make-up, který je naprosto skvělý a opět je to moje velice oblíbená značka, značka Nabla. Jo, to už tuhleto značku jste prostě u mě slyšeli už několikrát, jak víte, tak mám paletky, že jo, ze kterých jsem úplně vyřízená. Měla jsem tu Wildberry, že jo, takový tu růžovou, teďko mám nově tu Platinum, Cutie Platinum palet, kam jsem jí sakra dala. No mám s tím teďko udělaný oči, ale spíš tak jako z lehonka, jo, mohli jste, jo, to jste vlastně mohli v tom minulém videu, kdy jsem hodnotila líči, jak jsem měla to stříbrný líčení, tak to bylo právě tou paletkou. Já tu značku miluji, protože koukněte se za prvý ta paletka, jo, to je úplně úchvatná. Oni tam mají několik tady těch typů. Právě to má takhle po 6 stínech, jsou tam kombinace těch matných a lesklých a pigmentace je jako kráva, protože koukněte čistý ruce. Já tohle to miluju, to ale je bomba. No každopádně Nabla, moje oblíbená značka, jo, mám tady ještě rozjasňovač, který furt používám, jo, dneska opět zase jsem ho použila, prostě, počkej. Jo, to je nádhera. A to tam mají plno odstínů, že jo, taky. Ty světlí, mají tam i béžový a do červená, mají tam i tvářenky v takovýhle vlastně v takovýhle textuře. Nabla, úžasná, ještě rtěnku mám. Nabla. ale jste věděli, že já fakt jako, já vím, že o tom furt mluvím, ale jsou tady třeba nějaký nový. A mám tuhle tu Nartech, tuhle tu rtěnku. A ta je skvělá, ta drží jako blázen, jo. A trošičku občas tady je. Ale maličky to je. No a mám tady make-up, close up, který mám dneska na obličeji, protože jsem chtěla víc krýt, ale smíchala jsem si to s troškou toho X1, abych tomu dodala ten přirozenější finish, lesklejší, protože jsem nechtěla dneska nic matného, chtěla jsem spíš do lesku to dát ten obličej, protože se mi to líbí. No a tenhle ten make-up je úplně bombastický, já jsem měla dlouho tady, já jsem ho ani moc nepoužila, protože to je na mě moc tmavý odstín, to M50 Medium. A ten je na mě jenom, když jsem natřená samoplavákem, když jsem byla teď v létě opálená, jako podivu jsem byla opálená, jo. A ten mi sedl. No a když mi měli teda poslat produkty, tak jsem říkala, jestli by mi mohli poslat nějaký světlejší. A tady to je L20.
Což je na mě poměrně světlý, takový ty odstín až dva na mě světlejší. Takže já si myslím, protože jsem se tam rozhodovala, když jsem tam psala Katarině, říkám, hele, L20 nebo L25, myslím, to byl odstín. Myslím, že L25 to byla, teď se jsem přesně jistá tím číslováním. No ale říkala jsem, hele, něco z toho vyber, jo, já teď to nedovedu odhadnout. A poslala mi L20, což je na mě mírně světlejší, jako už ten rozdíl tam je. Ale nevadí, já ho využiju normálně na kurzech, anebo si je míchám dohromady, což jste mohli vidět ve videu na Instagram, jak jsem udělala. Pum, jo, a namíchala jsem si to. No a tenhle make-up je úplně perfektní pro normální až mastnou pleť. Má vysoký krytí a na pleti působí... Jako prostě tu pleť máte jak z Photoshopu. Pokud máte rádi právě to plný krytí, jo, a máte mastnější pleť, tak určitě zkuste tenhle ten. Opět na něj platí slevový kód a já vám dolů napíšu teda ten odstín, který by se nejlépe hodil pro mě. Ale samozřejmě, co si budeme, hele, jako ten odstín z internetu, to se prostě těžko hledá. Jo, já si myslím, u toho X-Man to je jednodušší. Tady to je trošičku složitější, ale... dá se to. No a už se pomalu přesouváme k high-end značkám. Jako první tady mám upatlaný make-up. Jako první tady mám Laura Mercier make-up. Je to Flawless Lumiere Radiance Perfecting Foundation. Je to make-up, který je právě taky jako přirozený na pleti. Nekryje příliš, taky bych řekla spíš takový střední krytí. Moc krásně drží, neslévá se na pleti, tu pleť nádherně rozjasní. Já si myslím, že on bude skvělej, hlavně na suší pleti. Protože suchá pleť ta bývá prostě taková matná, někdy kolikrát i zašedla, že to bývá spíš taková unavená pleť, ale spíš taková matná, že jo, že tam chybí ta jiskra. A tenhle ten make-up, pokud nechcete třeba používat ten tekutý rozjasňovač pod make-up, zvlášť, tak tenhle si myslím, že udělá velikou službu. Na pleti taky působí jako druhá kůže. Je to vlastně, bych řekla, na stejný úrovni, jako je ten X1, jenom prostě ta značka, no. Jo, je to značka high-end, jo, takže tam ta cena je vyšší mnohem. Další make-up, který mám moc ráda, je samozřejmě Fenty Beauty Pro Filter Foundation, protože prostě je skvělej. Jak říkám, mám mastnou pleť a... Tady se mi strašně líbí, že Rihanna udělala za prvý dva typy, že jo, pro suší, tak i pro masnější pleť. A těch odstínů, kterých tam je, těch je tam požehnaně. Takže pokud vám nevadí investovat tolik do make-upu, máte masnější pleť, chcete plnější krytí, takže a máte problém najít si ten správný odstín, tak běžte do Sephory. Udělejte si tam výlet, i když jste zdaleka, udělejte si tam výlet, stojí to za to, protože těch odstínů tam je strašně požehnaně. Nude, růžový, žlutý, vidíte, tady to je prostě žluťák, žlutý, to je 140, no jasně, 140, který mi sedne, ale zase nesedne tak perfektně, jako ta dvojka od X-Man, ale taky právě to je odstín, který mi sedne hodně dobře. Jo, to je právě ten make-up, o kterém jsem si myslela, jako, že odstínově jako, ho už žádný nepřekoná. A bohužel teda překonal, no. A dalším velice oblíbený make-up je Estée Lauder Double Wear, který jsem sice teď hodně dlouho nepoužívala, ale i přesto patří mezi mé oblíbené make-upy. Tenhle ten make-up je dobrý, moc dobře kryje, ten finish má moc hezký, jenom jediný, co je určitě si dát záležet s fixací vlastně v těch částech, kdyby se vám mohl slévat, protože se vám tam jinak bude slévat. Prostě je to tak, ale jak říkám, já dělám baking, ale to takhle baking, no. Ona je každý ten baking rád dělá, že jo, dát si tam prostě plno toho pudru, že jo, a čekat a ty to smést, že jo, tak ne každý. Takže vy, co tenhle ten způsob fixace neděláte, tak tomu se vyhýbejte, komu baking není cizí, fixuje si tak make-up rád, tak ho vyzkoušet můžete. Ještě bych zapomněla na jeden make-up, já jsem pitomec, ale já tady mám věci právě na kurz, že ještě v taškách a krabicích a úplně jsem zapomněla, že tam mám nějaký make-upy. A zapomněla jsem vám ukázat tenhle ten Last and Foundation od Wonder 2, což je vodě a otěru odolný make-up. Takže pokud chcete krýt, máte spíš normální až suší pleť, no takhle, ono na té masné pleti, masnější, drží taky dobře. Ale můžete se na nose rychleji clesknout, což mám já, takže já musím dělat baking, pak už je to jako v pohodě, jo. Ale zase ne každý ten baking rád dělá, což kdo neví, co je baking, tak je tam dáte... tunu pudru, že jo, pak to smetete, že jo, a dobrý. No, ale zase ne každý to má rád, ale na pleti vypadá taky skvěle, už ho tam skoro nemám, no a
skvěle drží, plně výborně, takže pokud právě scháníte něco, co bude fakt jako dobře držet, bude to dobře krýt, jo, nebude vás to nějak vysušovat, protože já myslím, že Jana Hrmy má suší pleť a že si ho taky moc chválila, takže jo, ten je taky dobrý a ten taky platí slevička. No a teď tu máme tedy make-upy, který mi zrovna dvakrát nesedly. Mám tady vlastně jenom tři make-upy, který mi nesedly a jeden, který považuji za velký špatný. Tak první, který mi nesedl, je True Match Super Blendable Foundation, který nepovažuji za špatný, to ne, ale nesedl na mý masnější pleti. Takže já za sebe, on vypadá na pleti krásně, jako o tom žádná, on vypadá skvěle, vypadá velice přirozeně, ale za sebe, za mastňáka, co to vyzkoušel, říkám, můžete mít mastnou pleť a máte třeba jinou zkušenost než já, ale říkám, co mám, jakou zkušenost mám já, tak mě to prostě na té pleti se slévalo a rychle se to lesklo, takže já ho na sebe nepoužívám, ale určitě ho budu dál využívat na kurzech na suší pleť, protože to si myslím, že na té pleti sedne moc dobře. Další make-up, který mi ze začátku tak jako nějak seděl, ale pořád jsem si říkala, hele, mě tam prostě něco na něm vadí. Nebylo tam vyloženě jako něco viditelného, ale prostě něco jako takový toto tušení, že mi to nebude sedět, tam bylo. A je to tamhle ten make-up od Benefit. Já jsem první věc od Benefit, která mi nesedí, protože jinak Benefit je moje velmi oblíbená značka. A tohle to je Flawless Brightening Foundation a tady to by měl být právě dlouho držící. No a on je jako vypadá na pleti hezky, jo, ale prostě mě se taky leskne na pleti. A make-up, který jsem vyzkoušela, vypadal na pleti dobře, celkem dobře, jo, vypadal dobře. Ale čím mě velmi zklamal je to, že vůbec nedrží a stačí malinká kapička vody a okamžitě vám teče dolů. I to tenhle ten make-up od Puro Bio, což je vlastně bioznačka, která se mi nedávno dostala do ruky. Já už jsem na to jednou točila video, ale teďko jsem upřímně ráda, že jsem to video nevydala, protože tam nějak, tam jsem měla špatný nastavení ve foťáku a byla jsem strašně žlutá a nešlo to vůbec nějak opravit ani v programu. No a právě já jsem zvyklá, že když si vlastně odliču, tak si musím dávat hodně záležet právě rozpustit ten make-up, mám takový olejový odličovač, který je super, dám si to do ruky, dám si to na pleť a chvíli musím kroužit všeho, aby se to dostalo všude, aby se to smíchalo vlastně s tím olejíčkem, nebo spíš ten olejček s tím make-upem, aby se to rozpustilo. Jo, nejdřív ten make-up namočím, takhle si prostě chrstnu do obličeje vodu, jo, a vždycky se na sebe kouknu, že jsem zvědavá, jak to drží, nedrží. A vždycky mi make-up drží. Někde se malinko začnu rozpouštět, ale tak jako zlehonka, jo. Ale jinak vždycky drží, ale tenhle ten normálně klasika, měla jsem ho na obliči, vypadal hezky. Chrstla jsem si vodu do obliče, teď jsem se na sebe koukala a najednou takový bílý, dlouhý kapky na obliči. Takže kdybyste si tenhle ten make-up dali na obliči a dejme tomu trošičku zaslzeli nebo vás něco lehce osprchlo, tak vám to jde okamžitě dolů. Takže je mi líto. Je mi to fakt líto, ale tenhle ten make-up za sebe vůbec nedoporučuju. Co se týká korekturu tvářenek a pudru, tak tím vás úplně zatěžovat nebudu, nebo spíš takhle, nebudu vám tady ukazovat velkou škálu těch produktů, spíš vám ukážu prostě moje top favority, který nejčastěji používám, a abych vám tím úplně jako nezahlcovala hlavu, protože hlavní point tohleto videa, že jsou make-upy. Že? Tady to jsou spíš takový doplňkový informace, takže to vezmeme takhle z rychlovky. První top korektor, který můžu doporučit, je od značky Essence. Kdo viděl video líčení nebo make-up s kosmetikou do 100 korun, tak víte, krásně kryje, perfektně drží. To mě mrzí, že jsem do toho videa nedala, ale já jsem, když jsem se odličovala po několika hodinách, nedělala jsem snad ani žádný baking, mám pocit. A když jsem vlastně šla k zrcadlu a teď jsem se na sebe koukala, tak vůbec, že by se mi to tady slejvalo, vůbec naopak, vypadalo to tam hrozně hezky. Další korektor, který určitě můžu doporučit, je prostě značka X1 Cosmetics, který používám taky velice často, je to pumpička, takže to máte i hygienický, že se žádný bakterie nedostanou dovnitř a stačí fakt jako trošička na půl pumpičky a případně přidat, jo, že nemusíte hned dát třeba dvě pumpičky. A další korektor, který mám moc ráda, skvěle kryje a skvěle drží, je tenhle ten Boing od Benefit, který jste taky mě už několikrát viděli, takže víc to ani rozvádět nemusím, prostě je skvělej. Jako podry mám strašně ráda sypky, protože s nimi právě tvořím baking, který mi zaručí, že
se mi ten make-up, korektor takhle dobře zafixuje. Nacucá se vlastně tím pudrem a vlastně se nebude dlouho slívat a nebudu se dlouho lesknout. Takže tohle je způsob, který já dělám už pár let a prostě mi to vychází, jsem s tím spokojená. A za sebe říkám, že tenhle ten pudr na blak, který taky u mě velice často vídáte, až nekřesťansky často, tak je od značky Nabla. Prostě Nabla už je to trapný, já vím, ale prostě Nabla je moje srdcovka. Nedělá žádný bílý mapy, vůbec nějak ani nestahuje tu pleť, takže klidně to můžete použít i na suší pleť, jako takhle nestahuje, že nevysušuje pleť, takže klidně i na suší pleť to můžete použít. Stačí ho trošička, jo, já s ním dělám baking a mám už nějakou dobu, jako jo. A furt ho tam mám, počkejte, furt ho tam mám celkem dost. Jo, ono fakt stačí maličko. Jediný co, tak já jsem tam, myslím, měla to sítko a skrz to mi skoro nic nepadalo. Takže já jsem to sítko vyndala a takhle s ním dál pracuju. Takže to jediný doporučuji, sundat to sítko a bude to cajk. Tohle je asi tak jeden z mých nejpoužívanějších pudrů a asi je tak zbytečný vám tady ukazovat. Já jsem tady ještě měla jeden od NYX, ten kompaktní, transparentní v odstínu banána. Ale ten teďko nevím, kam jsem zase dala, kam jsem zase zastrčila. Takže ten je taky moc dobrý. A tady je, hele, mezi tvářenkama jsem ho měla, mrchu jednu. Tenhle ten pudřik od NYX, já mám, myslím, rozpadlej tu krabičku. Ne, tak to je jiný pudr, který mám rozpadlej. No vidíte, že už je skoro vypotřebovaný, ale tenhle ten odstín mi nejlíp sedí. A tvářenky, které za sebe můžu doporučit, který sednou každému a dělají takovou tu krásnou přirozenou růž ve tváři, jako třeba mám dneska já. Tak, jako první je od značky Essence, která mě velice dobře překvapila, když já jsem se značkou Essence začínala, kdysi, když jsem začínala se líčit. A je to konkrétně tenhle ten a je to odstín Be Fitting. Další je tady X1 Cosmetics, která je taková tlumenější oproti Be Fitting, že tam ta Be Fitting je taková víc růžová. Tahle ta je víc taková tlumená, ale taky vytváří právě tu přirozenou barvičku, tu přirozenou červeň v pleti. Já tuhle tu tvářenku miluju. Tahám ji po všech čertech, jo, používám ji skoro furt. Ta se tam, nejsem jistá, jestli tam teďko je zrovna. Doufám, že kdyby náhodou tam nebyla, tak si tam určitě nechte posílat pak e-mail, protože ono plno věcí, kdykoliv zveřejním nějaký kód, tak se to vyprodá, hlavně tam všichni teďko čekají na tuhletu podkladovku. Ona zrovna nedávno jí tam měli skladem, dala jsem kód a zmizela, jo, takže prosím vás, když tak pokud po ní toužíte, protože to považuji za jednu z nejlepších podkladovek. Tak a taky jako nestojí moc, jo, to je na úrovni tak Maybelline. A tak si tam zadejte, že vás mají upozornit tím e-mailem, jo, a platí na to kód Terry. Jo, a jinak tvářenka další, která mě velice dobře překvapila, velice mile, tak je to od Puro Bio, od který mám právě ten make-up, který považuji za špatný, ale tahle ta tvářenka je velice, velice krásná. Je zase taková studenější oproti těm prvním dvou, že tady je taková teplejší, tohle zase tmavší a tohle taková světlounka, která si myslím, že půjde hezky bledulkám. Tak to by bylo ode mě pro dnešek všechno. Pokud byste měli zájem o další takovýhle podobný video, kde ukážu produkty, které mi vyhovují, které mi třeba i nevyhovují, a že bych to vzala právě jenom takhle zkrát, tak mi dejte vidět dolů do informací, do komentářů, co konkrétně byste chtěli, na co bych se konkrétně zaměřila. No a já se teda s vámi loučím, za chvilku bude čas skočit pro dítě, a ještě mám hodinu čas, výborně, je skvělý, když mi to dítě chodí spát po spaní, teda chodí domů po spaní, protože teďko mají tak nějak svačinku a já za půl hodiny vyrazím, no a to bude tak akorát, ježiš, to je paráda. Pokud se vám tohleto video líbilo a pomohlo vám, tak určitě nezapomeňte dát like, sledujte mě tady, sledujte mě na Instagramu, sledujte mě na Instagramu Terber Foto, pokud vás baví focení a chtěli byste třeba někdy stát před mým fotoaparátem, protože začínám fotit, ano, je to tak, sice postupně, pomaličku, polehoučku, ale začínám, protože mě focení vždycky strašně bavilo. A jsem ráda, že jsem se konečně k tomu rozhoupala. Budou tedy 3 balíčky, bude i předprodej voucheru, protože se blíží Vánoce. Množství bude celkem omezený, takže kdo by měl fakt zájem, tak buďte ve střehu. Budou teda 3 typy. Takový krátkej, levnej, pak takový jako klasika a pak trošičku dražší. Ale až uvidíte vlastně, co v tom všechno je, tak já si myslím, že to pochopíte. Tak jo, mějte se hezky a já se na vás těším u dalšího videa. Čau.